Přeju vám hezké páteční ráno, jestli ještě je ráno, no ale ještě trošku ráno je. Tak jak jsem slíbila, tak vám dneska ukážu video, které vám trošku možná pomůže při práci se štětcem, s tímhletím psáčkem. Už video existuje, ono z toho určitě mnozí z vás viděli, ale při sobotním kurzu, posledním, který jsem měla, jsem přišla na takový poznatek, který bych ráda s váma sdílela. A ten poznatek je, když vy jako zatáčíte, když to není rovná čára, kterou děláte tím štětcem, ale lehce s tím štětečkem zatáčíte, tak vždycky v podstatě ten štětec už zvednu. Nedělám si nikdy zatáčku, že ten štětec leží. A v tu chvíli to nefunguje. Takže možná, že tohle vám pomůže. Já vám to ještě ukážu v tom videu, abyste viděli, že přesně takhle to v podstatě je. Možná, že to zbytečně zkoumám, ale mnohým z vás se to nedaří a tohle bude možná taková jako pomoc nebo pomůcka, abyste ty točivé tahy štětcem jednodušeji zvládli. A protože se teďka spíše více pozoruju při práci, abych vám mohla lépe popsat, jak jednoduše pracovat, ať už se jedná o štětec nebo dejme tomu práci s jiným náčiním, ale vypozorovala jsem, že vlastně povětšinou držím ten štětec nízko a to mi pomáhá dělat takové ty docela ostré obloučky, když maluju tady s tímhletím psáčkem. Ale pokud se jedná o delší tahy, tak jsou dvě verze, jak ten štětec držet, nebo jak s tím štětcem pracovat. Jedna verze je taková, že vlastně naberu si barvu, položím si štětec, maličko ho rozplácnu, nebo můj výraz je rozplácnu, ale zatlačíte na štětec a pracujete pomocí prstů, kdy se pohybujete na druhou stranu. Jo? Nebo já teda tvrdím, že s tou rukou, že si ji přitahuju. Takže toto je jedna verze. A druhá verze je taková, že si namočíte do barvy, položíte štětec, jemně na něj přitlačíte a už nepracujete takto, ale vy s tím celým předloktím uhýbáte na bok a štětec vám maluje a prsty samozřejmě se lehce tvarují, ale velmi málo. Že tady vám velký pohyb pomáhá práce s loktem. Jo, takže prsty spíše stojí a pracuje loket, anebo zápěstí i loket se nehýbou a pracují mi povětšinou prsty. Tady v tomto případě trošku i zápěstí, ale hlavně, že ten loket stojí a tady krásně mi pomáhá práce s loktem, pokud se jedná o delší tah. Na tomhle videozáběru můžete vidět, že tento dlouhý tah mi pomáhají provést spíše prsty a zápěstí. Jo, je delší, ale jde to hezky udělat pomocí zápěstí a prstů. Naproti tomu v tuto chvíli se mi prsty téměř nehýbou a veškerou práci přebral loket. Jo, že mi vlastně pracuje předloktí a tím pádem se krásně dá zvládnout dlouhý tah. Tady ještě jednou zblízka, namočím štětec, položím a jedu pomocí celého předloktí a prsty mi jenom koordinují pohyb, tak jak v předchozím tahu, s tím, že měla jsem potřebu si ho ještě jednou obtáhnout, protože dole ta stopa byla velmi slabá. Takže ještě jednou úplně stejně, jen jsem přidala maličku barvy. A tohle je záběr, na kterém je vidět to, o čem jsem mluvila úplně na začátku tohoto videa, kdy pokud víte, že zatáčíte se štětcem nebo tvoříte oblouk, tak ve chvíli, kdy jste v tom lomu toho oblouku, tak zvedáte štětec. A na tomhle videu můžete vidět to též. Položíte štětec a ve chvíli, kdy zatáčíte, tak jej zvednete. A už malujete jenom pomocí těch konečných chloupků. Rozplácnete a při zatáčení zvedáte. Zkuste si toho všimnout i na dalších videích. Tady jsem zvolila vzor, který je malinko jiný než obvykle, ale ten princip je stejný.
ve chvíli, kdy chci se štětcem udělat oblouk, tak jej začnu zvedat. A určitě je bude moc fajn, když nebudete spěchat. Držet štětec co nejníže a při zatáčení ho pomalu zvedat. A takhle si myslím, že vám to půjde hezky. A tady v tomto záběru vám chci ukázat, že pokud se vám zdá, že nemáte dost barvy, nebo naopak chcete docílit více trojrozměrného efektu, tak v tu chvíli ten tah opravdu zopakujete. I když ho třeba nepotřebujete, barva hezky kryje, ale chcete mít barvy více, tak pak zkrátka jenom přidáte znova toho odstínu, už tolik netlačíte a barvičky budete mít více. A tady ostrá zatáčka se štětcem a zase mi pomáhá to, že ho držím až dole. Tady zase další tah, kdy tam je moc fajn, když na ten štětec více zatlačíte, aby vám to dovolilo udělat delší tah a pak už zase jenom využíváte těch posledních okrajových štětinek. V tuto chvíli jsem si nemohla opřít zápěstí, protože jsem tam měla mokré puntíky a určitě jsem ho měla ale opřené buď to níže, nebo jsem měla opřený loket, ale je důležité mít nějakou oporu, abyste byli schopni udělat tenhle ten tah. A tady bylo potřeba zopakovat, protože vidíte sami, že na konci už ta krivost byla taková špatná, takže v tu chvíli je fajn udělat tah ještě jednou a vypadá to mnohem lépe. A tady už jen můžete kouknout, že ten štětec se dá využít všude možně. A vážně fantazii se meze nekladou ve smyslu, že najdete na mandale nějakou skulinku, nějaké místečko, kde přesně použijete štětec a on vám krásně vyplní ten prostor a většinou se jedná o prostor, který je maličko delší a nedovolí vám to udělat takovéto dřevěné pero s kuličkou. A když chcete, aby ten tah byl tenoučký, ať tam není příliš mnoho barvy, tak si namočíte ten štětec do barvy prostě jenom trošku, klidně i jenom polovinu toho štětce. Je dobré ho první namočit celý, otřít ho a pak namočit polovinu, ale on vám pak umožní udělat tenoučký tah a bude to mít zase maličko jinou podobu. Mějte kouzelný tvůrčí čas, nádherný víkend a snad si utrhnete chviličku být jen sami se sebou a užít si malování.